V tomto videu si ukážeme, jak můžete převést flashový soubor ve formátu SVF do videa. Pokud máte nějaký takový soubor třeba v e-learningu nebo ho máte někde na nějakých stránkách, tak je neustále těžší a těžší ho přehrát, protože ta podpora flashe vlastně bude ukončena a nebo už některé prohlížeče ho ani nepodporují nebo některé operační systémy. Pokud máte nějaký zdrojový soubor, ze kterého ten SVF soubor vznikl, takže nějaký ten soubor FLA, nebo třeba PowerPointovou prezentaci, kterou jste do toho SVFka uložili, tak je určitě nejlepší otevřít to v tom původním programu, ze kterého jste to SVFko generovali a vygenerovat z toho třeba video nebo HTML5. Ale já se teďka zaměřím na situaci, kdy bohužel ten zdrojový soubor nemáme a máme jenom ten soubor SVF a ten potřebujeme nějakým způsobem, ne třeba úplně ideálním, ale nějak ho potřebujeme převést do videa, které třeba nahrajeme na YouTube. Tak první věc, která se nám k tomu bude hodit, je přehrávač, který se jmenuje Projektor, jo, to je samostatný program, který si stáhnete ze stránek Adobe. Zase odkaz je dole pod videem. A je to program, který spustíte a to SVF-ko, tu flashovou animaci v něm otevřete. Dále budeme potřebovat program OBS Studio nebo nějaký program pro záznam části obrazovky. Já jsem vybral tyto dva programy proto, že fungují oba dva na různých operačních systémech. Tak, když ty dva programy máme nainstalované, tak první věc, kterou je potřeba udělat, tak spustíme ten samostatný projektor, což je takovýhle klasický jednoduchý program, a otevřu v něm tu animaci, to SVF-ko, které chci přehrát. Tady vidíte klasický příklad nějaké původně PowerPointové prezentace, která byla převedena do toho flashe, takže jsou tady i nějaké ty ještě ovládací prvky. A teď jak to teda převést? Bohužel neexistuje nějaký jednoduchý magický trik nebo program, který by mi to převedl tím, že do toho nahraju SVF a vypadne z toho třeba nějaké video, i když takové služby i programy existují a můžete je určitě vyzkoušet, tak ne vždycky ten výsledek je uspokojivý. Takže já ukážu takovou trošku náročnější metodu, která ale funguje vždy. Tak teďka spustím OBS Studio. A první věc, kterou asi bych měl udělat, než začnu s tím pracovat, tak vypnout si tady mikrofon, aby mi to nenahrávalo mikrofon. Pokud chcete a máte v té flashové animaci třeba nějaké zvuky, tak si můžete zapnout, jestli se budou nahrávat i ty zvuky. A teď dám přidat scénu. Těch scén je hodně. A já vyberu záznam okna, zdroj záznam okna. Tady se mi to úplně nevyšlo. Tak. Jo, a tady dám záznam okna. Tak už je to vidět. A teď z těch oken vyberu okno, které mě zajímá. Bude to to okno právě s tím flash playerem. Vidíte, že tady už to je. A je docela vhodné vypnout zaznamenávání kurzoru, protože my uděláme teď to, že budeme tou animací se proklikávat nebo tou aplikací, a nechcem, aby ten kurzor tam působil rušivě, takže asi zřejmě to taky nebudete potřebovat. No a teď už vlastně by se zdalo, že můžu začít, ale je vhodné si ještě udělat několik úprav. Tak tady v první řadě vidíte, že se zaznamenává vlastně celé to okno i s těmi ovládacími prvky. To bych sice mohl možná takhle zrušit a pak třeba posunout, ale zase bych tady měl prázdná místa na tom videu. Takže teď se na chvilku zase přesunu k tomu původnímu oknu. Zkusím to nějak, abyste to viděli. Zkusím si s tím takhle pohrát a dorovnat to.
Je dobré si to potom zkusit proklikat, jestli opravdu tam je všechno, všechny ty prvky tak, jak potřebuji, jestli tam všechno vejde, zarovnám si to a takhle si s tím pohraju. Takže budu měnit velikost toho okna a budu si to tady ještě rovnat v tom OBSku. Tak, když už jsme s tím takhle spokojení, tak můžeme kliknout na tlačítko Začít nahrávat a tu prezentaci zkrátka proklikáme tak, jako když bychom i na ní klikali při klasickém prohlížení v tom Flashi. Tady je potřeba si uvědomit, že pokud to budete dělat opravdu pro třeba studenty, tak bude jim chvilku trvat, než si třeba ten slide přečtou, takže musíte na to myslet a opravdu jet pomalu. Případně to pak z toho videa můžete ještě vystříhat. Tak já dám začít nahrávat. Ono se mi to začne nahrávat. Tu prezentaci si teďka můžu proklikat. Vidíte, že můžu celkem tady jezdit myší, jak potřebuju. Ten kurzor, ten se nebude zaznamenávat. Tady ty ovládací prvky se taky nezaznamenávají, takže já to udělám velice rychle. Tak, a teď už jsem s tím jako spokojený. Tak dám zastavit nahrávání. No a to je vlastně už skoro hotové, protože to OBS Studio to teďka uložilo do nahrávek. Vidíte, že tady z toho mám nahrávku ve formátu MKV, Matroska, takže teďka bych ji chtěl třeba ještě převést do nějaký MP4, což můžu udělat rovnou v tom OBS taky. Tady dám převést nahrávky, vyberu si ten svůj soubor a dám převést, ano, to z toho udělá MP4, kterou můžu třeba nahrát na YouTube. Tak tato metoda se může zdát, že je pracná, vyžaduje to, abyste se s tím trošku pohráli, ale zase na druhou stranu funguje a můžete ji různě využít nejenom při nahrávání flashů, ale můžete takhle nahrávat i nějaké třeba další animace.